skaliska se střechami a okny. Zvířata vnímají domy ve městě jednoduše jako podivně vytvarované skály. A velké množství skal tvoří celé pohoří se spoustou vhodných úkrytů. Podstatný rozdíl oproti opravdovým horám spočívá v tom, že ve městě se pohybují lidé a auta. Živočichům, kteří žijí na budovách a v jejich okolí, to ale nevadí. Proto je můžete ve městě pozorovat dokonce lépe než ve volné přírodě. Staré domy zbožňují netopíři. Někdy najdou v jejich štítech otvory, kterými se dostanou na půdu. Proklouznou mezírkou mezi zdí a střechou, nožičkama se zachytí trámu, pověsí se hlavou dolů a spí, dokud se venku nesetmí. Nejpraktičtější jsou pro netopíry budovy, kde se nikdy nezavírají střešní okénka, třeba kostelní věže. Proto se v nich netopíři rádi ukrývají. A nejen oni, ale i různé druhy ptáků. Například poštolka obecná. Často hnízdí ve věžích, protože se tam k jejím mláďatům nedostanou nepřátelé. Rorís obecný se zase rád zabydluje v puklinách ve Protože opravdových skal je dnes ve střední Evropě mnohem méně než těch vybudovaných lidmi, Objevují se rorísy často zejména v centrech měst. Krouží nad střechami a vy můžete slyšet jejich pronikavý křik. Odlišit je od vlaštovek není těžké, stačí se pořádně dívat. si je mnohem větší, rozpětí křídel má 40 cm a na rozdíl od vlaštovčích jsou mírně do oblouku. Pukliny a štěrbiny v domovních zdech jsou důležité pro celou řadu drobných živočichů, které můžete pozorovat ještě lépe než ptáky. Schovávají se tu nebo odtud vyrážejí na lov pavouci a brouci. Vosy si v prasklinách staví jí hnízda a když na to přijde, také je odhodlaně brání. Vosí hnízdo je proto lepší pozorovat z několika metrové vzdálenosti. Mnoho zvířat si opravdu libuje, když se po domovní zdi pne nějaká rostlina. V listí často sídlí kosy a další ptáci, kteří si hnízda nestavějí v dutinách, ale mezi větvičkami. Myši nebo kuny dovedou po popínavkách vyšplhat třeba až do podkroví. Z toho ale většina lidí moc velkou radost nemá. Zvířata si totiž někdy na půdách ukládají zásoby a obyvatelé pak nemohou spát, protože kutálení ořechů a kousků tvrdého chleba je slyšet až k ním do pokoje. Přesto je lepší břečťan neodstraňovat a raději zkrátka utěsnit otvory, kudy zvířata na půdu prolézají. Na budovách se zabydlují nejen zvířata, ale i rostliny. Na rovných střechách často najdeme zahrádky a trávníky, kde se může dařit hmyzu. Ale některým druhům slouží jako životní prostor i zdi. Všimli jste si někdy špinavě na zelenalých nebo na oranžovělých míst na jinak bílé omítce? Tam pravděpodobně rostou řasy, miniaturní rostliny. Ty stejně jako jakékoliv jiné rostliny potřebují vodu a živiny. Když prší, vítr fouká vodu na zeď. Proto řasy většinou najdeme na návětrné straně domů, tedy na té světové straně, odkud nejčastěji fouká. Ve střední Evropě to bývá ze západu. Mnohdy také řasy rostou na zdech v sousedství stromů. Ze stromů se totiž hodně vody vypařuje, takže taková zeď bývá vlhčí než ostatní. Živiny pocházejí z prachu a výfukových plynů, které se na zdi zachytí. Dalo by se tedy říci, že řasy zbavují město špíny, protože pročišťují vzduch a ze škodlivin vyrábějí kyslík. Špinavá voda z vany, záchodu i pračky musí někam odtékat, jinak byste měli doma potopu. Když spláchnete, odpadní voda prošumí rourami v domě do kanalizace. Tudy pod zemí teče až do čističky. V kanalizaci se zabydlela spousta živočichů. Největší z nich jsou potkani. Jsou to velice inteligentní zvířata a v mnoha ohledech se nám hodně podobají. Jsou lechtiví a zdají se jim sny. Dokonce mají rádi podobnou potravu jako my. Až na to, že jim nevadí, když jídlo páchne. Proto se rádi živí i tím, co my vyhodíme. V nouzi si vystačí se zbytky v kanalizaci, dokonce i když jsou promíchané s vodou ze záchodu. Potkanů se kde kdo bojí. Dřív totiž opravdu přenášely nebezpečné nemoci. Většina těchto chorob, například mor, už u nás vymizela. Potkani tedy nejsou o nic nebezpečnější než kterákoliv jiná divoká zvířata. I tak ale někdy působí lidem potíže, zejména když si vyhrabávají chodbičky pod kanalizací. Tím totiž mohou poškodit potrubí a to se pak musí draze opravovat. Také proto jsou potkani ve městech často hubeni otrávenými návnadami. Bylo by ale mnohem lepší nevyhazovat a nesplachovat zbytky jídla a zbavovat se jich v popelnicích na bioodpad. Pak by k nám totiž potkani nechtěli a žili by hlavně tam, kde nikomu nevadí, v přírodě. Odpadní.